něco? Jsi v pořádku? No, v pohodě. Sakra. Kurva! Sakra, blbej! Au. Bože, můj krusel, sakra, to prdele! Fakt to hrozně bolí! Můj bože! No tak Kenny, co se stalo? Co se k čertu děje? Můj bože! Já umírám! Sakra, jenom klid. umřu! Ano, neumřeš. Řekneš nám už konečně, o co jde? No tak co se ti stalo? Ten pavouk mě kousl, Davide! Kam tě kousl? Kousl mě do koulí! Do mých koulí! Do koulí, pitomých koulí! Můj Ukaž mi to, bože! Kenny, ukaž mi to. Ne, to nikdy nic ti neukážu, já... Kenny, jak ti mám pomoct, když mi to neukážeš? Prosím, jen mi to ukaž. Kenny, tak se seber a sundej kalhoty. No Prosím. tak. My už jich viděli. My jsme... Bezva, tak ukaž. Co? No co je? Jak to vypadá? Nechci to vidět. Je to zlý? Poslouchej mě. Není to tak zlý. Ale- Je to dost zlý, Kenny. Ne, to není. Viděl jsi, Ne. jak to... Podívej, Ne, nechci to se na to snad není. dívat. Musíš Ne. do nemocnice. Co? Já... Ne, Jo. tak to teda ne. Jak Je chceš? to moc Hele, v zlý. žádným... Kenny, to je dobrý. Bože Jdeme. můj. Něco vydržíš. Jdeme Kenny, do auta ne, a jedeme. vezmeme tě Je k to jak- doktorovi. Nezlob se, neposlouchej. No, to nepůjde. Ne, to rozhodně ne, Rose. Nemůžem s ní jet do špitálu. Na to nemáme čas. Věř mi. Nemáme je to v čas? naprostý pohodě. Jasný.